Także první část levá ruka. Nejdřív zahraju, jak to má vypadat. Takže to je vše. Teď ukážu, z čeho se skládají ty akordy, jak vypadají skutečně. Takže první akord, který budeme používat, to je úplně první, to je GBD, to je kvít akord GMO. Jo, takhle se to pak hraje rozloženě. Dále máme oktávu D, B, D, jo, takhle to vypadá a rozloženě se to hraje takhle. Potom druhý takt opakujeme. Jo, znovu máme kvít akord a zase máme tu oktávu s Bčkem od D. Dále třetí takt. Tam se to mění, pas zůstane Gčko, ale tady se změní ten vršek, takže tam bude C, S. Jo, a když to dohromady, tak máme G, C, S. Takhle to zní rozloženě. A potom tady v místo Dčka, jak bylo předtím, máme Cčko a znovu C, S. Jo, takže takhle to vypadá. Teď jdeme čtvrtý takt, tak tam se vracíme do kvint akordu, ktorice, jo, takže G, B, D, jo, a takhle rozloženě to máme. Toto to byly první čtyři takty a teď to zkusíme zahrát, jak to má být. Takže takhle, kvint akord, oktava, D, B, D. Opakujeme. Teď bude G, C, S. Bas vždycky samotný. Znovu G, B, D. Bas a potom interval. Jo? Bas trošičku zdůrazňujeme, jo? Protože bas nás vždycky vede. Jo? Je hodně důležitý. A ten zbytek, interval, tak musíme to vždycky zahrát lehce a potichu. Dobře, takže toto to byly ty čtyři takty, raz, dva, tři, čtyři. Teď jdeme na další čtyři takty. Takže levo. G, C, S, hrajeme tohle, tohle už známe, to jsme měli v předchozích taktech. G, C, S. A vracíme se do toniky G, B, D. Jo, takže tohle to známe akorát tady. Raz, dva, tři, to bude třetí takt. Jo, to jsem rozdělila první čtyři takty a ty druhé čtyři takty. Takže raz, dva, tři. Třetí takt, tak máme Fis, C, D. Fis, C, D, palcem hrajeme. Takhle to vypadá, jo. Potom znovu Dčko, maličkem. A C, D, palcem, takhle to hrajeme, jo. Jinak samozřejmě všechno je staccato. Tady můžeme třetí nebo čtvrtý na Fis. Jo, a dále konec. Znovu jsme na tom kvint akordu G mol. Jo, takže teď zahraju znovu ty čtyři takty poslední před koncem ty první části, jak to má vypadat. Cčko, Cs, GBD, GBD, DBD. Tak, teď máme ten křížek Fis, CD, palcem, D, CD, palcem a znovu to nikomu.